Dobrý den, tady Patrik Urban pro FX3.cz. To včerejší úspěšné řecké hlasování mělo za následek takové zlepšení sentimentu, což následně podpořilo akcie, komodity a měny s vyšším výnosem, které tedy rostly oproti dolaru. Já bych ale pro dnešek nechal fundamenty stranou a rád bych se podíval na některé technické aspekty. Speciálně bych se rád podíval na australský dolar, protože o něm jsem se zmínil v tom minulém videu. A já jsem v tom minulém videu říkal, že pokud dojde k proražení té hranice té zóny kolem 1,04, tak návrat někam k té úrovni 0,2 je velmi, velmi pravděpodobný. A já jsem právě chtěl ukázat, jak je důležité počkat, pakliže teda se koncentrujete na svíčkové formace. Jak je právě důležité počkat na uzavření svíčky pod supportem anebo nad rezistancí. Tady tohle je teda denní graf, tady máme tu krásnou dolumířící trendovou čáru a já jsem právě říkal v tom minulém videu, že pokud dojde k proražení téhleté zóny a uzavření na denním grafu pod touto zónou, tak návrat k těm nižším hodnotám je pravděpodobný. My jsme se, pravda, pod tu zónu dostali, ale schválně se podívejte na tuhletu svíčku a vlastně tahle svíčka zobrazuje, jak se ten sentiment změnil. Teď vidíme, že cena se sice propadla pod ten support, tady pod to minimum, takže to si můžeme zobrazit, ale těch nakupujících tam bylo tolik, že se cena dostala zpátky a uzavřela nejenom nad touhle úrovní, ale také uvnitř té předcházející svíčky. Takže pokud se na to podíváme trošku zdáli, tak tahle svíčka vlastně vytvořila dobrou bullish formaci. Já jsem teda ji neobchodoval, normálně bych ji asi obchodoval, protože tenhle pin bar je opravdu jako pěkně vytvořený, nicméně já nerad obchoduju před zprávami anebo před rozhodnutími nebo před nějakými prohlášeními politiků nebo centrálních bankéřů, protože tam ten efekt je velmi jako těžko předpokládatelný. Takže vlastně tady jsme měli krásný bearish trend, ale tahle svíčka ten trend úplně otočila. Takže pokud jsme prodali pokud jsme dali čekající příkaz pod ty předcházející minima, tak pakliže jsme neposunuli stop loss na break even poměrně rychle, tak tenhle obchod pravděpodobně skončil ztrátou. Takže právě jsem chtěl ukázat, jak je důležitý čekat na uzavření pod tím supportem. Speciálně ten denní graf, samozřejmě pak, když se díváte na kratší grafy, tak ten denní graf nemusíte sledovat až tak pečlivě, ale já bych to rozhodně doporučoval, protože na tom denním grafu se právě snadno rozpozná ta změna sentimentu. No a po proražení maxima tohle pinu, to bylo takové potvrzení, že cena zamíří výš. Takže teda co teď? Vidíme, že cena uzavřela velmi vysoko nad tou trendovou čárou. Velmi často se stane, že cena zamíří zpátky a otestuje tu trendovou čáru. Takže je možné, že bychom se mohli dostat zpátky někam sem a potom se odrazit a jít zpátky výš. Nicméně teď bych ještě upozornil na tuhle hranici. Vlastně teď jsme poměrně blízko a tady by trh mohl vytvořit takový dvojitý strop. Nicméně na to, že ta úroveň je jenom nějakých 35 bodů výš, tak bych se nedivil, kdyby jsme se dostali výš. Takže
Prozatím to vypadá, že ty měny s vyšším výnosem budou dál růst, pakliže se samozřejmě nestane něco neočekávaného, nebo pakliže nám dnes ve čtvrtek, kdy bude další hlasování toho řeckého parlamentu, tak pakliže se nestane něco neočekávaného, tak bych viděl, že bychom se mohli dostat výš a dolar by mohl jít níž. Tak tolik teda ten australský dolar. A když se podíváme na euro, tak tady je situace trošku podobná v tom, že cena teď koresponduje s tím předcházejícím maximem, takže teď vlastně vytváří takovej dvojitý strop. Nicméně na tom denním grafu je price action jako tak silná, že bych očekával, že bychom se měli dostat výš. Máme tady sice teda tuhletu dolů mířící trendovou čáru, která za normálních okolností by hrála větší roli, ale díky tomu, že jsme tak blízko, tak bych se nedivil, kdyby jsme se dostali výš. Vlastně ta rezistance je teď na 45,16, což je jenom 15 bodů výš. Takže očekával bych, že se dostaneme v průběhu několika dalších dní poněkud výš. No a ještě nakonec bych se podíval na kanadský dolar. Kanadský dolar se teď nachází přesně na téhle, na tomhle supportu. Takže samozřejmě pakliže dojde k proražení a uzavření pod tímhle supportem, tak by se situace technicky velmi výrazně změnila. A vlastně včera Kanada měla velmi výrazně vyšší inflaci, než se očekávalo, což by mělo podpořit kanadský dolar, protože se začne očekávat, že dojde ke zvýšení sazeb. Takže rozhodně bych sledoval tuhletu úroveň, pakliže kdyby jsme se dostali pod tuto úroveň a potom uzavřeli zpátky na tohle úrovni, tak by to byl velmi bullish signál. Pakliže prorazíme níž a uzavřeme tam, tak návrat na tyhle hodnoty někde kolem 95-50 je velmi pravděpodobný. Takže to je pro dnešek všechno. Díky za pozornost, úspěšné obchodování a hezký den.